Lauder, tady Herzlord, záměr CZ a vítám vás u prvního vánočního speciálu z roku 2021. A to je první video, které bude takové informativní o tom, co se vůbec na tyto svátky bude dít. Dnes máme 18. prosince, 14 hodin 25 minut a já zrovna jsem právě vymyslel, jak to všechno bude probíhat. Bude nás čekat vánoční speciál z Minecraftu. To je věc číslo jedna. Věc číslo dva bude velmi možná Heresyho dobroty vánoční, ale si moc nepočítejte, jenom takový menší nápad, co mi napadlo. Ale co půjde na 100%, bude vánoční top 5 jako minulý rok. Takže jo, s tím počítejte. A kdybyste měli nějaké nápady, co bych ještě mohl přidat do vánočního speciálu, můžete mi ho samozřejmě napsat do komentářů. Já za to budu strašně moc rád. Ale nebudu na to tento rok sám. Třeba na Minecraftové video se ke mně napojí Pepe Špageta, která může to samozřejmě znát až moc dobře. A možná dokonce vemu i Zerixe, které můžete znát. Minecraft počítáme se Zerixem. Takže díky, že jste sledovali dnešní video a uvidíme se u další produkce. Čau. Viděli jste video od kanálu Dámehry.cz. Pro podporu kanálu stiskněte tlačítko odběru či like. Taktéž můžete se podívat na naše nové webové stránky či navštívit na náš Patreon. Taktéž můžete se připojit na náš Discord server, kde společně hrajeme hry, natáčíme a streamujeme.